Kdo to startuje? 3, 2, 1, šťastný nový rok! Tak, chocholoušek? Vy nás zásobujete, pane Garfík. My se vítáme teda. Starého videa. Jo, fakt? No, a to je všetko, no. Tak u nás se mějte! Azar! A daj like! To zase bude na to černý, vole. To už dává se do toho černýho, na začátek do toho černýho, vole. Jaký černý, jaký černý. Ty vole, ty rasisto, to nesmíš říkat, vole, dostaneš žlutej dolar, vole. Nevadí. Dobrý, tak tam co? Klepeš do toho taniera zase. Do zdi. Do obrazovky, do monitoru. Orchester mladých nenažranců alkoholíků. Když máš v chalupě orchestrion, stačí ti lahváče piva. No nic, tak my vás vítáme u dnešního videa. Vítáme se. Vítáme se. U druhého dílu z této mapy. Tak, no tady, jelikož Playte neumí s malým, tady koupíš, tak si vzal velkýho. Tak nechceme vidět, jak to vyzerá u něho na záchodě. Kor u přítelkyně, jak to hledá s velkou. A hoši. Já bych toto nechal asi až, nevím, našem publikum dospěje trochu. Ale mě je 12 zase s Pepíkem ve třídě. Astrid mi půjčil Zetora na redukci. Za 100 dolů. Astrid mi ho narval do prdele. Pan au. Bylo to krásný, tak čau. Tak čau. To jsem chcel dát dneska na storíčko z auta, ale přišlo mi to nevhodné asi. To tam vyhrávalo, víš? Aha. Měl strach, veď někdo udá, jo? No, nějaký mým. Tak. Začali jsme si jít pšenici. Tady s těma šulinama, já jsem si to musel přečíst, aby to samozřejmě nepoznal, normálka. Milane, jak jsi poznal, že to je pšenice, ty jsi to přečetl tamhle dole, vy. No, když jsi to říkal před chvilkou, říkal ty hovado. Je, to je kokot. Ach jo. Ach jo. Jestli ten mozek máš taky tak malý, jak velký, tak já nevím, vole. To je kukurica, že je toto? No, to je slunčice. No, jsem si myslel, že to je. Hoši, vy nepoznáte řepku, vole, jako. Já jsem nepoznal cukrovou repu. Vy nejste správní balkónoví agronomové, kteří nepoznají řepku od obilí, prostě oni vyjou. Poznám, že to je jačmeň toto, veď to je čistá horčica. Horčica, že jo? No? Je, mně se líbí, jak vždycky jak hrajete reálně. A to prosím, budeme teda vozit na silu zase, že? No já bych to spíš vozil do jámy ušlapat. Trochu přestane s tou silážou, vole, tady pičoviny, jo? Ano, bacha na to korito, jo? Bacha na to korito. Kdo to tady sel, tak je do špíce. Nějaký koubíš. A jo já vlastně. Ty vej, pohni s tím vytřesadlákem pojebaným, však ti dávám na prdel s tím eskem. No tak mě na ní nemlať, vole. Říká si, že to s malým neumíš, tak ser mě neser. No neumím, no ale... Pičo, dírak brata, vole. Já myslím, na tuhle mapu jsme si měli vzít 512, vole. Ty si máš dobré T-čko, ani S-ko. No, ale jo, T-čko, to je úplně jedno, když máš 9. Pane bože, ti vodvosti jsou tady jenom na překážení, ano, fakt, vole. Ano, jasné. Tady nějaký kokot mi jezdí v obilí, vole. Nějaký koubič, jasné. Já jsem si přišel hrát s obilím. Hele, pojď dělat slávu, nebo to nemá cenu. Ty vole, ty vodvosti tady akorát furt překážejí, vole. Já to říkám furt. To říkal můj tata, ještě když měl 517, vole. A to je co říct. A to jim měl naposled v roce 2003. Tak si vlastně, jak se vám chce, já jdem domů. Já to sípem na zem. Sípu na zem. Sípu na zem. Protože Kristiane, kdo tady jezdí s nakladačem. Tak to bylo, ne? Jo, takhle no. Šípu na zem, protože Kristiane kokote jezdí s nakladačem, vole. To jsem měl asi dobře vyjebane, když jsem toto řekl tenkrát. Kurva, já jsem se chtěl napít piva, ještě mám otevřený, teď si říkám... Jo, počkej, správný kompaněr otvírá hned.
Já jsem zapo... Já říkám, kurva, tam nějaký blbý obal na tom, vole. Čekej. A přesto nevím, překáže tu žvole. Ty to nasvičuješ furt. Já nevím, on je úplně volaký zmetěný z toho. On to s tím manévruje, jaký by tu mal, já nevím, jak s kamionem tu chodí dokola. Tak já jsem dal třetí souvrať, co můžem točit, když nevím, jak tebe souvrať. Na co potřebuješ souvrať? Na hovno, no. No, tak vidíš, vole. Já ze zvyku, víš, jak jsem ještě kombajnoval se 770, tak chudák. Se dělá vždycky troje souvratě, no. Chudák, víc klasem, maximum. Jenže on spíš jezdil s bagrem než s kombajnem, vole. No jo, v těch ležákách to byl spíš bagr. Chevrolet klas je mrtka, to je na tom pravdě. Prej, my jsme přijeli koupu fotit kombajny, ne bagry. Tak to máš blbý, vole. To máš blbý, úplně nasranej koubič, vole, bude to prdele za ležáky, vole. No já si to, ochole to byl placit úplně pěkně, jak jsi tím dronem zabral z vejšky, to bylo něco. Co no, tam klíčkuješ, kdo to má sbírat? Ty jsi ustoupil malýmu, no ty krávu. Hele, moudřejší ustoupí, jo? Moudřejší ustoupí. Já jsem vtedy donesel koubičový bramburky. Mhm, lejsky. A co jako? No nic jako. No. Jenom že ty jsi mi donesl hovno, ani se se mnou nesvezl, vole, tak. No protože tam byl furt, ten byl jeden kokot nebo druhý kokot, vole. No tak já jsem šel kolko, dva pásy asi a potom to koubič dal nějakému jinému. No, dokonce. Jsem musel, jsem musel střídat, no. Tak tady nebreč, vole. No nebeči. Bečet alebo brečet. Někdy by si mohl Aleš zahrát s nami. Jo. Konečně legendární Aleš. Asi. Sipu na zem. Asi, vole. Protože Aleš je kokot a jezdí s nakladačem. Nejezdí, on byl převrátě. Milan, ty jsi mohl jezdit s nakladačem s klobakom? Jo, kde? Ty, set noises. Mohl jsi ho mať? No nemohl. Mohl. Jak ten boj, jak ten důchodce no, k nám přijel, ty vole, ne? Jak ten důchodce přijel... Hej, mě to couve samo, počkej, mě to couve samo, já nemůžu zastavit. Co to bylo? To se nám říká, ne, jak ze mnou přijel ten důchodce. Co děláš, ty jak to koko? Začal, jak tam nevím, začal řvát s tím komunismem. Ano. Aha. A jaká prejny, to byste právě museli všichni... Říkám, to byste prvé museli všichni vychcípat, aby to tady nebylo už, vole. Krista, nepustíš mě? Prosím. Musím? Musíš. Já bych rád jel na lištovat. Co to bylo? Nič. On mi tady asi drží, víš? Já mu ho držím. Já mu ho asi držím. No a teď jenom si kamene, na jaký pojde jenom sekat? Jdeme na pole. Jdeme na pole, no. Ale... Ale které? Trojka? Ne, tam už nic není vlastně. Už nemáme nič. Jako fakt. Na... Máme jedno. Počkej, 22, 24, 25. 24. 25 taky, ne, ještě? To je kukurice. A jo, sorry. Není. No, tak co? A jo, vlastně, my už nemáme vlastně vůbec nic. 24, jo. Tak kam hír? Tak jen na 24, no. A následovat mě. Tak jedem za ním, no. Tak se taky zadaj, kam to jedem, vole. Hej, ale celkem jsem koukal, kolik to má zhlédnutí to poslední video, to vám moc děkujem všem. To jo, to jako... Bomba, nevíc, jako. Že vás to asi baví, jo. Koukat na takovýhle, tři retardy, který si hrajou na to, že to umí hrát, jako. Jako, my to umíme v reálu, ale hrát to neumíme. Víte jak, my využíváme toho, že můžeme dělat píčoviny, protože v reálu to dělat nemůžeme. No jak kdo? Hele, proč mě bereš tu dma, vole? Hele, a proč takový idiot a dal jsem si na kombajn 900 kola přední, vole? Nebo... Hej, ty seš vak odsas! To je debil.
To je kombajner, toto zase. Hej, on je fakt čurák! Ukaž tvoje zkušenosti. No jo, to jsou ti doprovodí, vole, jo. To jsou ty kombajnery neskusený toto. Hochu, a jak fígochu. Jak pán. A teď jenom. No. Nehoň machry, jo. Jenom, hoňíš machry a hajzen máš na chodbě. Počkej, musím odepsat. Aha. Já ti taky odepíšu. Ale ne jí. Odpíšem Vodomir. Já tě taky odepíšu, ne jí. A nalíš tu si to, kde chceš. Počít do želery? Aha! No to je kokot. Asi tu vedla na lu... Neprejdeš ten mrtvý plot zase. Ještě živý plot. No tak ve straništi, no. Teda v obilí, no. Tak on si stranisko spraví, no. Ale to si přišel hrát v obilí. Do prdele, já potřebuji obráceně! To je debí. To se musí stát zrovna mně. A jedno. Tak. A Kristian, ty jsi mi to přidržel! Nie, já jsem zatváral bránku. Já mám super sílu vypnutou, ale můžeš mi zapnout. Ne. Můžeš mu nadhodit prdel. Už nechci nahrázovat nic. Ty jsi čurák. On to víc pojezdí nebo se. To nemá cenu ani sýst, vole, už. To je jako... Jo, to by mě zajímalo, jak to v té Anglii dělají, vole, jako. No, ne, hele, nekupujou si 9-metrový lišty, jo. co to bylo? Počkej, já ti vyseču kousek. No musíš to. Já nevím, že se budeš to. Proč jsi ten Milan koupil 9-metrovou lištu? Já jsem nic nekupoval. Já jsem si ho koupil podle něho, jako. Ty to do prdele. Já jsem si koupil taky 9-ku podle Milana. Jasně. Zavři ty dveře tady. Fůka jsem, že? Jo. Včera fukalo, a já jsem fukal. Já jsem foukal ráno. Koupíš taky bále na fouka. Já jsem foukal po 3 ráno pánům policajtům, když jsem šel do práce. Pan policaj. Pan policaj. Hej, to mám vyjebané. To tam nezalomím. Já taky. Chce zavře tu bránku, asi nie. Koupíš to rychle? A co se tam potřebuješ teďka vysírat, když tam ještě nejsem ani já, vole? To mu je jedno. Čo, já musím čekat na těba, jakože? Hajzo. No, prý! Karma si tě dohodala, vole. No ní, já jsem to zabudl vypnout. Dělám si prdel, koubíš tě dohodal. Kšílenství. To jako já mám tady lámat teďka, jako takhle? Počkej, ne, tady vole, soupek. Můžeš to krájet, vole. Zlom to, jak vzduchovku. To byl kokotský nápad vzít si esko a... Ne, Christiane. To byl kokotský nápad si vzít tuhle mapu, vole. Jo no. Jo, proč jsme si nevzali, vole, nějaký babrosty nebo no, protože... lípníky nebo já nevím. Nebo dolní kubín, vole. Já jsem dolní kubín. Prej, jak to, že ne, brácho jim poslal za volebku jezdit dolní kubín, no, tak už to vypadá skoro jak ta Kristova Klara. No a z celofále čokolády jsem si udělal takový ty nápěr zrcátka, jo, a jo. Největší frajeru má na přední sklep, brácho mi poslal. Za volebku jezdit dolní kubín, tak už to vypadá skoro jak ta Kristova Klara. Mezitím Roman Kresta vysící s tou Octavii VRC na tom útesu, dělá si ze mě prdel. Jenom, a jeho v kouze si ještě udělal ty plameny na kapotu, ty hustiárny. No. A největší hustiárnu mám někde vevnitř, jo? Bráchovi vyřízl do palubky díru, já jsem tam zákonal kočku, mám palubní počítač, to nemá ani můj předák v práci. A ten má fakt hustou králkánu. On cítal normálně. Proč jsi vlastně vyměřil plny? Nevím. Jenom, tak jsem si ještě na místo výfuku
lešerářskou trubku, jo, a fakt to má hustý zvuk. Jo, a pak jsem si ještě vyrobil turbo z větrníku a provotaný pixel od párku. Vyrobil turbo z návodu do internetu, z papírového větrníku a provotaný pixel od párku a návod výkonu teda extrémní. No a tak ještě mám nový výfuk, protože ze starý mi někde upadl. Už by stačilo. Prej, jak to říkal prej jako vy? Prej, jako, a jsem do toho ochotný hrát i pět papochů, jako, rozumíš, peníze nehrajou roli. Ty úplně, co jste popsal? Těch pěti z mých mám doporučil ušetřit dál se šertování. Ne, jako fakt bez prdele, tam ještě hodně turingu poltovýho, jo? Od ty úpravy, co jste popsal, vymyslili aspoň na 25 tisíc. Co jsi posral, ne, vole? Já škozy, ne. Já vím, jako, že originál, jako, Lancia jsou jako drahý, jo? Těch 5 000 bych vám doporučil se šertování. Jako fakt bez prdele, tam je hodně tuningu hotový, vole. To je tak, když byla tuní ten nejčkovou oktávku, vole. To je čurák. Teďka dává tam lepký spinner 2x4 HD. To byla podpásovka, ty sráči. Že, tuto má 20 koní, toto má 25. Ty seš mrtka. To je úplně, jak keď sa vysereš na hajzli, necháš tam smrad, ale dáš tam tu voňavku. Hej, Kubi, ty jsi fakt mrtka, vole. Ticho buď, vole. Alebo keď po tur, čo fotíme vyvážanie močovky, potom dáš do auta ten jeden stromček Wunderbaum. Jo, no. Keď sa zhnojú snažíš spraviť. No, spíš, vole, když se snažíš do našeho pokoje natudat stromeček, vole. To nemá smysl. Já si myslím, že Koubič má velice pěkné dílo nad postelou. To je takový to, se neoplatí. Jako, to je jako jo, hochu, jako já jsem měl úplně umělecký dílo, vole, to Mona Lisa je proti tomu žabaš. No to si představ, že jsem to maloval iba já. A ještě na, namrdaný. Mně to bylo ráno. To bylo, nebylo ráno, ne. To bylo ráno. Počkej, ráno to bylo večer, vole. To bylo odpoledne, když jsme se rozhodovali, jestli pojedeme nakoupit ten chlas nebo jo. A nakonec jsme se rozhodli, že ano. Prej, ty vezmeš tohle, Bohu stačí dvě flaše. Já bych zahračil tři, ty vole, nebo je zase na mrtky. No ne, a to musí divák ukázat, co jsem měl za pěkný dílo nad postelou, no, co Kristian pěkně. No, když se vzpomenu, tak jo. To se potom dají do videa. No a ten nápis na dveřích, tady sedí kokot, vole. To má někdo? To na dveřích, no tady to. Ale, já to mám vyfocený. Ale diváci, já vám to řeknu takhle, oni tam kreslili po celém pokoju čuráky křídou prostě. Já jsem. Jo, Kristian, a já jsem to smazal, vole, a 5 minut na to přišel majitel toho celý ubytovny, jo. To jako... Ty, chlapci, všechno v pořádku. Ano, všechno v pořádku, děkuji. Jako před chvílou bylo ještě čurák namalovaný na stěně. A ještě na tom stole! Na tom stole to ještě bylo. Jo. Ale ještě to všechno zaspal. No, ale ještě ten se nám... Ten se s námi vůbec nebavil. No, Koubiš ty po... No. No, Koubiš ty pět půjdeš na budouce. Já jsem chlastal, Na budouce! Ne, Na budouce! Na budouce, až bude sám... Nechci to na tu střechu! Ty budeš odozdávat mobil na budouce. No přesně. Já proč? Ty jsi s ním hrál i za jízdy, vole. Co kecáš? Na vytací učumil, ale ty jsi odpisoval furt. To by jako nevydržela to ten den bez teba, alebo... Prej, ale ne, prej, já jsem řešil trošku jiný věci. Jak prej, ne, jo, my jsme to viděli, vole. A prej. Jo, ty jsi taky odepisal, a Kristán, navigace. Jo, a co odepisal navigaci, vole? Jo, no, prej, chce být doprava, ano. Jenom, když mě povedeš tou nejlepší cestou, tak tě nechám aktualizovat, ano. Kristiane, hoď mi ten voziči trošku dolů. Ke mně pomalinku, posuň ho trošku, posunout. Počkej, já si zavřu násypku, ať mi tam nepadne, protože on ho bude házet. Počkej, ho nevidím. Když je před tebou, vole. A nechce letět. Dobrý, stačí.
Okay. Dobrý! Tak si... Co tu 22 dáme na zrno? Tak si kokot nebo jo? Mně se páči, jak hratě reálně. Pane agronom, dáme tu 22 na zrno? My jsme mohli. Já bych se nežoval na bioplinku. Tak jo, mě to tak nějak úplně jedno. Mě to je tak úplně uprdele, jakože asi. Mě to jako asi nevím, možná jo. Uvidíme. To mi něco připomíná, vole. No jo, ale my se tady nezmotáme, Milane, vole, my jsme prdeli. Komentárok se pýtají, odkadě mám to sedmerko, a či pošlem link, ne, nepošlem, nepovím, odkadě ho mám. Nemá, to není sedmerko, to je 70. A ty vole, mě spala lišta! Ty se vůbec nelez, vole. Ty kombajny, je to. Já opravím ti to. Ne. Nedrž mě. Počkej, aha, on mě drží slovo. Jenom dones rozbrušovačku. Karpobrusku. No pojď, ať to hodím. Už nejde ani dopředu, ani dozadu. Hop. Hop. Počkej. Hoši, já musím, že na tyhle mapy končíme, vole. Hop, cuvni. Počkej, není zas tak moc. Počkaj. Dík. Dopadně to byla nenahrává. Mám to nahraný furt. Nevystříhne. Oni stříhat nebude, on je na to línej. On nevystříhne. Proč já chci vidět, já chci, aby lidi viděli, jaký jste kokoti, vole. Počkej, na to se ještě pozrem. Počkej, tak potřebuji, jaký on je kokot, jo? Dívej na to. S tímhle vozejkem se nedá vyjet, vole. Já to říkal, protože já mám, vole, úplně praxi z reálu, když jsem vohnul tady ten rám na ty světla, protože jsem nemohl vyjet z pole. Já to prce, já odcházím. Nová, zdar, mějte se, doufám, že se vám video líbilo, u dalšího videa se mějte. A já jdu odtud pryč, protože já se s váma bavit nebudu. Nazdar. Jestli se vám video líbilo, dejte odběr, like, sdílejte, komentujte. Zdar, pič. A hoši, já odcházím, tohle tady s váma už já nebudu, vole, kvůle pičovinu skurvenou, ty vole. Fakt, že jo, ty vole, zase jednou, vole.